Připravovaná trasa A byla skladově náročná, bylo technicky i provozně vyloučené, aby na Ačku jezdily vozy typu EČS. Proto Praha požadovala po ruském výrobci výkonnější vozy. A tak Mytkynin vyrobil a dodal vozy typu 8171, které byly výrazně inovované, modernější, ale především měly silnější motory. Dále měly zářivkové osvětlení i plně využitou koncepci čelního a vloženého vozu. To zvýšilo přepravní kapacitu i průhlednost celé soupravy. Vozy byly průběžně dodávány v různých sériích dodávek a tím se měnil i barevný typ umakartů interiéru vozu. Tuto historickou soupravu se podařilo sestavit z vozů, které jednotlivé série dodávek zastupují, a tím se zachovaly všechny barevné typy umakartů. První vozy typu 8171 dorazily do Prahy v lednu 1978 a 12. téhož roku ve 4vozových soupravách zahájili provoz na trase A. Poslední série vozů byla dodána v roce 1990 a pražské metro tak mělo celkem 507 vozů tohoto typu. Vlakové soupravy těchto vozů sloužily metru 31 let a staly se doslova ikonou pražského metra. Na trase A byl provoz těchto souprav ukončen 24. června 2005. Definitivní ukončení provozu těchto vozů proběhlo na trase B, a to 2. července 2009. Metro 10, 191 z 33. ti přeje dobré odpoledne. Odpoledne, 191, metro z 33. koleje a na druhé. A 191 rozumím, díky, ahoj. A teď už se pojďme věnovat dnešní jízdě. Při každém výjezdu soupravy zde Paratrať se musí strojvedoucí prostřednictvím radiostanice VKV ohlásit vlakovému dispečerovi. Od něj dostane strojvedoucí dispozice pro jízdu na trať. Metro 100, 191 zážitková turistika, zde byla hostivá, přeje dobré odpoledne. Takže jako násled 22, vlastně 168 do Mostola a z Mostola jako násled 22, 177 a Skalku a Rudeta, interval 3 minuty a stanice Matera projíždíte. A 191 tomu rozumí na 3 minuty a pojedeme bez vlakového zabezpečovače. Ano, já tomu rozumím. Částí trasy A, která je nejkratší v síti pražského metra. Ačko má celkem 17 stanic, provozní délka trasy je 17 km a soupravy z depa Hostivař do nemocnice Motol dorazí za 32 minut. Příští stanice Skalka. Následující úsek z depa Hostivař až do stanice Želeckého je v provozu od roku 1985, ale sloužil jen jako manipulační traťová spojka mezi depem a tratí. Obě stanice v této části trasy A, Skalka i Strašnická, se tak stavěly za plného provozu této spojky. Dodnes je na této bývalé spojce povolena maximální rychlost pouze 60 km/h. Skalka je zajímavá tím, že se stavěla za plného provozu spojky a díky tomu byla nejprve postavena její pravá polovina a následně levá polovina této stanice. Pro cestující byla otevřena 4. července 1990. Dle obecního jízdy můžete vidět spojovací kolej, která slouží pro pohled vlaku před stanicí.
protože zatím stále jedeme po kolejích původní manipulační spojky, tak právě proto tyto koleje pustí přímo do tehdejších obratových kolejí stanice Strašnická, která byla od svého otevření 11. července 1987 3 roky konečnou stanicí. Původně druhý vestibul, který měl ústět k budoucímu sídlišti po zbourání části starých Strašnic. Tento plán byl nakonec přehodnocen a vestibul nebyl dokončen. Z nástupiště je tímto směrem postaveno pouze schodiště, které můžete vidět vlevo ve směru jízdy. A vyjíždíme na druhý provozní úsek trasy A, který byl uveden do provozu 19. prosince 1980. Tato část Ačka se 3 stanicemi je dlouhá necelé 3 km a Želivského byla 7 let konečnou stanicí. Nejdelší vzdálenost mezi stanicemi na tomto druhém úseku je 955 metrů, a to mezi stanicemi Želivského Klora. Můžete vlevo ve směru jízdy vidět propojovací kolej mezi druhou a první kolejí trasy A. V době, kdy byla stanice náměstí Míru konečnou, sloužila k přejetí souprav mezi těmito kolejemi. Potřebný obrat vlaku tak probíhal na této koleji, kde právě teď stojíme. Vpravo podél soupravy je pochodí lávka, po které strojvedoucí v rámci obratu vlaku přešel ze zadního stanoviště k přednímu. Náměstí Míru bylo konečnou stanicí po dobu 2 let a protože se vědělo, že Ačko bude pokračovat dále, tak nebyl za stanicí vybudován klasický obrat souprav. Která leží 53 metrů pod Korunní ulicí. Dalším prvenstvím této stanice je nejdelší eskalátorový tunel, který měří 87 metrů. Je modelová spojka trasy A s trasou B. Je dlouhá 782 metrů a její napojení na C je mezi stanicemi Pípé, Pavlova a Vyšehra, které vám rádi ukážeme při zážitkové jízdě historické soupravy na trase C. Tato spojka byla až do roku 1985 denně využívána k přejezdům Ačkových souprav, které deponovaly v depu Kačerov. Dalších 9 let pak sloužila denně k přejezdům Cčkových souprav, které částečně vypravovalo depo Hostivař.
Následující úsek Muzeum Můstek, délce 688 metrů, je nejkratší mezi stanicemi a zároveň patří mezi nejvytíženější na trase A. Po otevření trasy B byl Můstek druhou přestupní stanicí trasy A. V případě této stanice trasu B Ačko kolo nadjíždí, a to svíčkovým rozdílem 10 metrů. Vzácností této stanice je zachovalý gotický kamenný můstek ve vestibulu ulici Na Příkopě, což potvrzuje citlivost moderní stavby k historickému jádru Prahy. A teď už vítejte pod řekou Vltavou. Tento úsek metra je historicky první, který byl veden pod dnem řeky Vltavy. Délka tunelu pod řekou je 180 metrů a maximální délka kolejí je 20 metrů pod jejím dnem. Abyste měli úplnou představu o tom, jak sklonově náročná na výstavbu byla trasa A, tak z tohoto místa musí Ačko do stanice Davidská zdolat 50-metrové přemíšení. Opačným směrem do stanice Náměstí Míru musí trať vystoupat o 40 metrů. Pozorně poslouchejte, protože překážky jsou tři. Nejdelší vzdálenost mezi stanicemi na prvním úseku trasy A do stanice Hradčanská je to 837 metrů. Největší povolené stoupání trati metra 40 promile a absolutně nejhlubší tunel metra, který leží pod Chodkovými sady a nad námi bude 63 metrů horniny. Tato stanice má druhé nejdelší eskalátory v pražském metru, které měří 76,5 metru. Příští stanice Rolína. Jediná stanice trasy A s ideologickým názvem, který se po 11 letech změnil na dnešní Davidskou a od 6. dubna 2015 již není konečnou stanicí. A teď se pojďme podívat do zákulisí této bývalé konečné stanice.
máte možnost vidět provozní zázemí stanice Davidská, které se nazývá stanoviště provozního ošetření, zkráceně SPO. Zde se prováděly nejen obraty souprav, ale i revizní prohlídky a drobné opravy. Důvodem byla předepsaná pravidelná prohlídka tzv. P0, kterou po každých 8 až 12 hodinách provozu tyto soupravy vyžadovaly. Proto bylo nutné tyto prostory tomu uspůsobit. Při pohledu na vedlejší kolej vidíte servisní kanál, který umožňoval mechanikům dostupnost k zařízením soupravy, která jsou umístěna pod vozem. Pokud souprava měla závažný případy, je musel chodit na opravu jeden pokračovat a umožnil Dnes tyto prostory slouží nejen pro obraty vlaků, ale i k deponování souprav. Obě přilehlé koleje k obratu jsou dnes traťové koleje, po kterých vlaky metra míří ve směru nemocnice Motol a typu Hostivař. Stanice Božislavka. Nesvítí ti kus